Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a neb, i když je to psané černé na bílem, nemusí to být černobílé. Dnes to bude o ustavujícím zastupitelstvu hlavního města Prahy, Vrátím se k Vinfall Tax, které jsme projednávali v poslanecké sněmovně. Tentokrát budu hovořit o milostivém létu a údaje z registru Solus. U dvojího metru vám ukážu dvě situace z politického prostředí a nakonec se dozvíte něco, jak to dopadlo s genderově neutrálními toaletami na jedné vysoké škole. Takže jdeme na to. No, a v aktualitách nemohu začít ničím jiným než ustavujícím zastupitelstvem, které proběhlo minulý čtvrtek v Praze. Jak už jsem vás tady informoval, bohužel zatím žádná koalice není na světě. My jsme před minulý týden nabídli časově omezenou podporu menšinové radě, a to z toho důvodu, aby zde nevládla vláda. Pana primátora Hřiba a jeho radních, kteří ale vzešli z voleb roku 2018. Je to fakt absurdní, že vlastně dva měsíce po volbách zde vládnou radní z předchozího volebního období, kde tři z těch 11 dokonce ani nejsou zastupiteli. Takže ten politický mandát tam je nulový. No a k tomu vlastně jsme směřovali i částečně jednání toho zastupitelstva. Takže my jsme tam nevolili ani primátora, náměstky, radní. Zvolili jsme tři základní výbory, to je kontrolní, finanční a vzdělávací. A zároveň jsme přijali několik usnesení, které vám zde rád budu prezentovat, aby jsme tak trošičku vlastně reagovali na tu aktuální situaci, a zvýšili tu kontrolu současné rady, která nevzešla z těchto voleb. Tak, první takové usnesení bylo k pověření člena zastupitelstva v souvislosti s kauzou dozimetr a prodejem pozemků v Lisolajích. My jsme totiž zjistili, že o tom dozimetru všichni mluvili před volbami, bylo to téma předvolební, že jo, zejména ti, kterých se to týkalo. To, to, bylo fakt vtipné. Praha sobě a Piráti byli ti největší, největší bíci ve vztahu k dozimetru, jakkoliv se to stalo za jejich vlády. No, ale když jsme my v květnu nebo v červnu schválili, že se budou dělat audity, tak oni se do posud nepohnuli. No tak my jsme se dohodli, že jsme pověřili člena zastupitelstva, aby to skoordinoval a shodli jsme se na Haně Kordové Marvanové, což je současná radní nebo bývalá radní a vlastně současná pokračuje dál. Zároveň ona byla v koalici, my jsme byli v opozici. Paradoxně, že my jsme ji podpořili, ale Praha sobě a Piráti proti tomu hrozně bojovali. Jestli něco zdržovalo to zastupitelstvo, tak to byl boj o Hanu Kordovou Marvanovou. Paradoxně. Od jejich vlastních kolegů. Takže my jsme ji uložili, aby ji předložila ve spolupráci s ředitelem magistrátu odborem eh, LEK. Na jednání ustavujícího zasedání zastupitelstva a po projednání na kontrolním výboru informaci o průběhu a způsobu zadání veřejné zakázky na audit dopravního podniku hlavního města Prahy, protože tam se to nepohnulo. Stejně tak jsme pověřili radní Kordovu Marvanovou jako zastupitelku, aby ve spolupráci s ředitelem magistrátu a odborem a tak dále. Případnými dalšími právními zástupci koordinovala, jo, koordinovala právní pomoc v zájmu hlavního města Prahy a zájmu jím zřízených nebo ovládaných osob v trestních nebo občanskoprávních řízeních týkající se kauzy, dozimetr a prodaje pozemků. Tak jsem zvědav na ty výsledky, moc nerozumím tomu, proč se zrovna Praha sobě a Piráti tomu bránili. Tak to byla jedna taková věc, kterou jsme schválili na zastupitelstvu. Druhá byla právě reakce na to, že vlastně vládne rada, která nemá politický mandát. Ona de jure může, jo, ale, je, jak já vždycky říkám, v médiích je to legální, není to legitimní. Tak my jsme ji to trošičku omezili. Otázka je, jak, jak ona bude respektovat ta rada rozhodnutí zastupitelstva. My jsme uložili radě, aby před rozhodnutím rady o majetkoprávních úkonech, nebo úkony, které by zavazovaly hlavně město Prahy, aby se to projednal, aby se to projednal takový materiál v kontrolním výboru. Před celou kontrolního výboru je můj kolega Ondřej Prokop, protože my jsme v opozici v minulém volebním období a zatím s náma nikdo koaliční jednání nevede, tak to vypadá, že jsme v opozici i v této chvíli. Stejně tak, aby před rozhodnutím rady, které má přímý nebo nepřímý dopad do Příjmu nebo výdajů do rozpočtu, aby se to projednalo na finančním výboru. Jak jsem řekl, vznikly tři výbory ze zákona. Potom prodloužení lhůtu pro vyjádření městských částí ohledně pražských stavebních předpisů. To tak navenek až není, není tak jakoby podstatné pro, pro občany. Pak jsme schválili dva pozměňovací návrhy pana primátora, který chtěl mít volnější ruku ve věci humanitární pomoci ve vztahu k Ukrajině, v pořádku, tam nikdo nechce zasahovat radě do toho. Takové ty akutní věci, akutní problémy. Samozřejmě ta rada má e, dělat, ale nemůže prostě tady začít schvalovat koncepční materiály nebo výpovědi. No a k tomu vede právě ten bod následující, že zastupitelstvo konstatuje, že zásadně nesouhlasí s dílčími opatřeními v rámci koncepce Pražských břehů přijatými usnesením rady ze dne 31.10., Rada tam prostě najednou schválila nějakou výpověď jenom některým provozovatelům na pražských, vltavských, na pražských březích na, na Vltavě, což si myslím, že k tomu ta, a byla to většina zastupitelstva, to myslí také, že k tomu ta rada fakt už teďka nemá půvár. Takže to jsme, tohle to jsme schválili. Zastupitelstvo se přerušilo do 24. listopadu, kdy bude pokračovat. Mezitím předpokládám, že budou nějaká jednání. Ta naše nabídka na dočasnou podporu menšinové rady, menšinové, to znamená, není to většina, ale znamená to, že už tam budou politici, co prošli volbami na konci září letošního roku, a vytvoří se časový prostor pro eh, koaliční jednání o dlouhodobé pevné koalici. Tak to je stále na stole čekáme reakci ze strany spolu. Tolik tedy zastupitelstvo. Druhá věc, Winfall Tax, ta byla schválená, tady už se nebudu vracet k tomu, že to je celé takové hrozně podivné, není to vládní návrh, je to poslanecký návrh Zbyňka Staňury, k tomu tam byly různé pozměňovací návrhy čtyřikrát se to měnilo, ovlivňuje to akciové trhy, je to velmi neprofesionální, vlastně do poslední chvíle, do poslední chvíle, opravdu. Nebylo jasné, jak vlastně celý ten koncept daně z neočekávaných zisků, jak bude vypadat, protože třeba TOP 09 nebo další kolegové, koaliční poslanci stahovali ty svoje pozměňovací návrhy až v tom třetím čtení. To znamená, těsně před hlasováním přišel poslanec na mikrofon a řekl, já to stahuju, Nechci, aby se o tom hlasovalo. No a jak my jako opozice vlastně jsme měli vědět tu pozici vlády, jo? Prostě rozdíl mezi vládním návrhem je, že to je nějaký ucelený celek. Já s ním můžu souhlasit nebo nesouhlasit, ale můžu se vůči němu vymezovat. Můžu ho vylepšovat, měnit parametry a podobně. Ale nemůžu měnit parametry něčeho, co nevím, jak je na tom schoda když ty vládní poslanci až teprve ve třetím čtení šli na mikrofon a řekli, já to stahuju, nechci, aby se o tom ani hlasovalo. To znamená, byl z toho takový ten typický zmatek, který kdybychom dělali my, tak je opravdu revoluce v ulicích. Jo. Teďka se nám všichni tváří, jako že se nic neděje. No, takže já se k tomuhle k tomu amaterismu vracet nebudu, jsem aspoň rád, že se vyjasnilo, jeden z těch takových těch návrhů bude, nebude, bude, nebude, Já je, jestli tato daň bude i pro letošní rok, má zpětně, nakonec tedy ne, ale pamatujete si, poslední 14 dní se to asi pětkrát změnilo. Já se tam vrátím k dvěma pozměňovacím návrhům nás opozice, které jsou jasné, uchopitelné, na rozdíl od toho, co jsem, o čem jsem hovořil do posud, bohužel ani jeden z nich neprošel. Ten první je, že tato daň bude omezena pouze na rok 2023. Protože v tom návrhu je i na rok 2024-2025. Já k tomu teda nevidím jediný důvod. Protože v případě, že by ta situace pokračovala, no tak můžeme v průběhu příštího roku to dál schválit na následující rok a pak za, na, na další rok. Proč prostě teď narychlo, takhle zmatečně, tady schvalovat takovouhle mimořádnou dáň ještě na rok 2024 25 Teď my nevíme, jak ta situace se bude vyvíjet. Takže tenhle ten pozměcí návrh měla Alena Schillerová, neprošel. Nevím, proč neprošel. Takže teďka všechny firmy vědí dopředu, že tady budou mít daň z neočekávaného zisku i pro roky 24-25. Co se asi stane? Tak to si myslím, že já vám jasné. Respektive bych řekl, co už se stalo. Tady vedle mě vyběhne článek že už Křetínský přesune část biznisu z Česka kvůli mimořádné dani. Může inspirovat další. EPH, EPH energetický průmyslový holding miliardáře a Křetinského, přesune svou společnost, jednu ze svých společností, která se zabývá obchodem s energetickými surovany z Česka, surovinami, pardon, z Česka do zahraničí. Tak, to už se stalo. To oni nečekají do roku 2024-2025. Teď si představte, že ta zpráva vyšla den Potom schválení té dani. Den. Uvidíme, jak, je, jak, jak to je, jestli to bude sněhová kůle, která se bude nabalovat, nebo to je ojedinělý případ, nevím. Ale když to takhle by nahlásí, že to bude i v roce 2024-2025, no tak se na to všichni připraví, ten příští rok si vyzkouší. A ten výběr té daně se limitně potom, limitně bude blížit k nule. Takže já ale hlavně vůbec nerozumím i tomu strašení, proč. Dokonce i Evropská unie doporučuje, aby se to řešilo pouze na rok 2023. No, druhý pozměňovací návrh byl mojí kolegyně Jany Vildumecové-Mračkové, která navrhla, aby se to rozdělovalo jako klasická daň, ten výnos toho i na obce, nebo pro obce a pro kraje. Tak, to bylo také zamítnuto, a to vlastně v rozporu i s přáním starostů a hejtmanů, kteří. To chtějí také. Já tady jenom připomenu, to by vlastně spadalo i do dvojího metru, že když byl COVID, tak to byli opoziční tehdejší poslanci, kteří vyčítali vládě, že málo, málo dává náhrady kompenzace obcím a krajům. I přesto, že měli za poslední roky rekordní prostředky na svých účtech. A to mají mimochodem do dneška. Najednou, když jsou v koalici, tak o kompenzacích a o tomhle moc nehovoří a tady odmítli docela razantně to rozdělení toho výnosu i pro obce a pro kraje. Paradoxní bylo, že někteří starostové nebo primátoři z koaličních řad tam jako mlčeli. To znamená, oni jsou starostové, mají tam, jsou tam ve dvojroli, jsou tam poslanec a zároveň starosta, ale k tomu najednou mlčeli, že prostě tímhle s tím eh, oni přijdou o peníze, které by jim logicky měly patřit, když tady vznikne nová daň, takže by tam to bylo rozdělení, co, co zbyde státu a co se dá pošle obcím a krajům. Takže ani tento pozměvací návrh neprošel. Nakonec tedy prošel eh, zákon jako celek, já jsem se u toho zdržel, aby bylo vidět, tak skutečně klub hnutí, ano, je v tomhle tom velmi demokratický. Tak pokud si vzpomínám, 18 našich poslanců to podpořilo. Že v principu my jsme obecně u daní z neočekávaných zisků, tak my jsme v principu jako proti tomu neprotestovali. My jsme protestovali proti té koncepci, proti tomu, jak se to navrhlo. Takže někdo to podpořil, někdo se zdržel, jako já, někdo byl někdo byl proti. Já jsem se zdržel z těch důvodů, že neprošly tyhle dva pozměňovací návrhy a že celý ten koncept je za mě špatně. Je za mě špatně, nebudu se k tomu vracet, říkala jsem, mluvil jsem o tom v těch předchozích dílech. Poslední informace z aktualit. Pokračuju v seriálu Lepících se aktivistů. Tentokrát vás, pro vás tady mám, že se přilepili ke gojovým obrazům. Náhá mája a oblečená mája. Vidíte, jak nám to krásně na to navazuje. Ještě tam něco nasprejovali na, na stěnu. Tohle je never ending story, tohle přilepování. Skoro mám pocit, jestli aktivisté nedělají reklamu výrobcům lepidel, nebo protože už mi to přijde opravdu jako trapný. Už není směšný, je to trapný. Příště mám pro vás, jak aktivisté zablokovali letiště, jak zablokovali nějaké ulice. Takže ono teď se s ním roztrh pitel, takže se má to na co těšit, a my jdeme na ochranu spotřebitele. Ochranu spotřebitele nemohu začít ničím jiným, než opět návratem k milostivému letu. Připomínám, že končí 30. listopadu, ale pozor, vzhledem k tomu, že exekutor má 15 dnů na to, aby tomu dlužníkovi odpověděl, tak ten dlužník by měl. Tu žádost o informaci tomu exekutorovi poslat nejpozději 15. listopadu. Jo, a to, to, už je, to už je za týden, to znamená milostivé léto klepe na dveře. Tady jsem našel docela přehledný článek v deníku, kde potom zase tam najdete odkaz, kde máte zase krásně napsané o co jde, koho se to týká co má ten člověk udělat, kolik má na to času, kolik musí zaplatit, na koho se to nevztahuje a podobně. Jsou tam zase telefonní čísla a kontakty na člověka v tísni, které má tu speciální webovou stránku, jak jsem vás o tom informoval. Takže znovu připomínám milostivé léto. Do konce listopadu letošního roku nebude se to už opakovat. Tak, druhou informaci z ochrany spotřebitele mám, taková základní data opět klasicky ze Solusu, což je, což je registr, register uvěrových informací fyzických osob, ten negativní. A z něho vyplývá, že za třetí čtvrtletí klesl těch počet osob, počet lidí, kteří mají nějaký úvěr po splatnosti na 428 tisíc, což je historicky nejméně. Je to o 11 tisíc méně než Pololetí. A představte si o 35 tisíc lidí méně meziročně než, než loni. To znamená, že zatím to vypadá tak, že počet lidí, kteří mají problém se splácením, klesá v této chvíli. Já si myslím, že se to postupně otočí, ale zatím to vypadá, to vypadá jako velmi, velmi dobře. Uvidíte krásnou i tabulku po jednotlivých krajích, vlastně ve všech krajích došlo k poklesu. Takže Solus zatím za třetí kvartál pozitivní informace. Poslední věc v této rubrice musím se s vámi podělit o takový zajímavý otevřený dopis ministrovi vnitra a členům vlády, který poslal Radomír Bábek, což je předseda podnikatelských odborů. A týká se to povinnosti používat datové schránky. Vláda zrušila tu povinnost používat datové schránky pro fyzické osoby, ovšem nezrušila ji pro osvč. No a on tady vlastně píše panu ministrovi docela zajímavé otázky. To mě zajímalo, co na to pan ministr odpoví. Já jsem si vybral pár z nich, protože, tak, začnu. Tvrdíte, že. Pětina společností nezvládne práci s IT technologiemi. Proč si myslíte, že je to mezi osvč jinak? E, tak, další otázka. E, nevadí vám, že mezi osvč e, je 20 000 z nich se základním vzděláním, 300 000 živnostníků bez maturity? Jak vysvětlíte povinné datové schránky pro 150 tisíc osob samostatně výdělečně činných, kteří jsou starší 70 let? to jsem ani nevěděl, představte si, 20 tisíc živnostníků je dokonce starší 80 let, takže tam nějaký předpoklad, že ne úplně si s těmi technologiemi rozumí. Máte alespoň rámcovou představu, jak se povinnosti používat datovou schránku zlepší podnikání třeba instalatérům, truhlářům, zámečníkům nebo malířům pokojům? víte, že zavedení povinnosti datových schránek pro, schránek pro živnostníky je výhradně v zájmu státní zprávy. To je pravda. Mimochodem, eh, Tak nevím, udělejte si obrázek sami. Eh, když už to teda není povinné eh, pro fyzické osoby, možná stálo za to eh, se zamyslet nad tím, jestli to má být povinné pro osob, právě třeba pro tyhle ty kategorie. Eh, já bych to vždycky nechal v té dobrovolnosti, protože ne všichni eh, tomu holdují, ne, ne, ne všichni mají dobré připojení a eh, ti lidé, já jsem rád, že ti lidé se živí sami. To je pro ně primární. Ne to, aby měli starost, jestli jim ta datová schránka funguje, jestli se tam podívali a tak dále a tak dále. To znamená, že je to docela zajímavá věc, až pokud minister vnitra nebo jiný člen vlády odpoví, tak vás tady o tom budu informovat a my jdeme na politickou korektnost. No a v této rubrice máme jeden návrat, nebo řekněme jedno vyústění situace, kterou jsem vám tady už prezentoval. Jde o tu petici v, na Brněnské Masarykově univerzitě, aby tam byly zřízeny genderově neutrální záchody, toalety. No a tady mám reakci, tady mám reakci děkana, který řekl, že ta změna není možná, a aby studenti využívali bezbariérových toalet. Takže pan Děkan se s tím v této chvíli takto popasoval. Myslím si, že vyhrál zdravý selský rozum. Uvidíme, jaký to bude mít další vývoj. Pokud ano, třeba jestli budou nějaké protesty nebo, nebo něco podobného, tak vás tady o tom budu informovat. Jo? Jinými slovy, tito lidé, Nechť využijí bezbariérových toalet, tolik vzkaz studentům. Mám tady druhou věc. To je docela zajímavé, rozhodnutí kalifornského soudu, který, který dal zapravdu pekařce, která odmítla připravit dort pro stejnopohlavní pár. Prostě se na ní, na nějakou cukrářku, majitelku pekárny v, Baker, v Bakersfieldu obrátila, obrátil nějaký pár pár stejného pohlaví, aby jim udělala svatební dort. Ona to odmítla, že to je v rozporu s jejím křesťanským přesvědčením. Ten lesbický pár se totiž obrátil na soud a ten soud, neboli Kalifornský státní úřad pro spravedlivé zaměstnávání a bydlení, zažaloval tuto pekárnu, takže asi jakoby se zastal toho toho páru s tím, že ta majitelka úmyslně diskriminovala lesbický pár v rozporu s kalifornským zákonem o občanských právech. Nechtěla jim úplně stavat dort, jak jsem řekl, a tak dále. Nicméně soud naopak potvrdil její právo na svobodu projevu a svobodu vyjadřování náboženství, že to převažuje nad argumentem a antidiskriminačním zákonem. Jinými ona se takhle mohla rozhodnout z nějakého svého přesvědčení, a, a ten Dort neupéct. Oni, ten lesbický pár, se údajně odvolá, takže zase i v tomto případě, když to bude mít nějaký vývoj a bude se tady o tom psát, tak já vás budu informovat a my jdeme na další rubriku. V rubrice Dvojí metr jste si už zvykli, a mě to teda překvapuje celkem, že já se věnuju celým tématům politickým, protože celá ta témata, politická jsou sama o sobě dvojí metr. Minulé to byl třeba ten Winfold Tax. E, teď mám pro vás dvě taková témata. Projednávání novely zákona o české televizi a českém rozhlasu. A potom počet zaměstnanců ve veřejné správě. Obojí je typický dvojí metr, to byste nevymysleli. Já mám skoro pocit, že koaliční politici píšou scénář k těmto k tomuto mému pořadu a k jednotlivým dílům. Začneme tím projednáváním novely zákona o české televizi v Českém rozhlase. To jsme projednávali minulý týden v poslanecké sněmovně a podobně jako u zrušení EET, tato vládní koalice tomu věnuje hrozně energie, času, prostoru. My místo, aby jsme fakt řešili ty věci, které se teďka mají řešit, které jsou akutní, aktuální, energetická krize, klidně i debata o, o daních, tak na jednou z ničeho nic, vysvětlete proč, se řeší zákon o České televizi a Českém rozlase o radních, o, o způsobu volby do rady. A tam je několik změn, které ve mně vyvolávají pocit, že to směřuje jednoznačně k volbě ředitele České televize, jak jsem tady už o tom hovořil, která je na programu příští rok. Tak, první změna, nevím proč, ono jich je tam víc, je, že se zvýší počet radních z 15 na 18. Mně pan ministr kultury nebyl schopen, který to předkládal, nebyl schopen vysvětlit, proč? Proč z 15 na 18? Oni mají jako hodně práce, nestačí odpovídat lidem na jejich podněty, nebo ne? Nic takového tam není. Já jsem dával právě příklad rozdílů mezi tím, kdy třeba ERU, energetický regulační úřad, je jednoznačně pod obrovským tlakem. A tam já se snažím, aby měli vyšší rozpočet, protože kapacitně už jsou na hraně. A tam to nikdo neposlouchá. Ale já jsem si nevšiml, že by rada České televize byla pod nějakým velkým tlakem, aby se musel zvedat počet radních. Přesto se zvedá z 15 na 18, s tím, že z těch 18 třetinu bude volit Senát. Dneska to volí všech 15 sněmovna. A takhle bude volit sněmovna 12, Senát 6. Z tohohle vyplývá, že všech 6 bude volit teďka Senát. Takže to evidentně směřuje k tomu, aby tam byli na lidé, kteří jsou vlastně, já jim, jak to říct, sympatizující s touto koalicí. Co se tam mění také je změna kvóra pro volbu nebo odvolání generálního ředitele. Protože do to byly dvě třetiny z toho počtu, 15, ale teď je to prostá většina. To znamená, že pak stačí z těch 18, 10. Kdyby to byly dvě třetiny, tak ten počet je vyšší. Proč je to dvojí metr? No, dvojí metr je to čistě proto, protože kdybychom tohle to udělali my, tak by to znamenalo zkrátku, že chceme ovládnout českou televizi, že bojujeme proti veřejnoprávním mediálním institucím. Budou demonstrace na všech náměstích v Praze najednou. Protože já si pamatuju, jak tenkrát já jako zpravodaj zprávy o hospodaření České televize jsem jednou navrhl, aby jsme přerušili tu debatu, dokud mi Česká televize neodpoví na všechny ty moje otázky, které jsem měl docela detailní. A už se spekulovalo, že chceme odvolat radní, nechceme přijmout dvě zprávy, což by znamenalo automaticky konec té rady, že vlastně cílem je odvolání ředitele televize a podobně. Tady z ničeho nic ta, ta potřeba není. To je potřeba říct. ta potřeba tady není. Tak se zvyšuje počet radních, mění se ta pravidla, mění se i pravidla, kdo může nominovat toho radního a není důvod, není akutnost, není aktuálnost, není potřeba a přesto se tak děje a najednou je to pohoda, protože to prostě dělá pětikoalice, dělá to pro dobro. Tohle je za mě krásný dvojí metr. Neumím si představit, kdybychom jsme půlku toho navrhli my. Co by se dělo? Druhá věc, kterou jsem tady řekl a avizoval, a zase je to krásný dvojí metr, je zvýšení počtu zaměstnanců ve veřejné zprávě. Tady přeze mě uvidíte počet zaměstnanců veřejného sektoru, rozdíl mezi rok 2018 a 2022, což jsem já prezentoval ve volební kampani na útoky, že za předchozí vlády rostl počet státních zaměstnanců. A když to vidíte, tak ten největší nárůst úplně logicky byli zaměstnanci v regionálním školství, to je to modré, a to zelené je příslušníci bezpečnostních sborů. No a ty skuteční vlastně státní úředníci, jak vždycky říkám, takový ty s tím razítkem, jak je většina občanů nemá rádo, tak to jsou, to, to je ten, ten fialový, který jede do mínusu. Mínus 2362. A když jsem byl v televizních debatách, tak mi permanentně tehdejší opozice, dnešní koalice, vyčítala, nebrala to v úvahu, vždycky vzala prostě rostl počet zaměstnanců, kte kteří musí daňoví poplatníci platit. Jo, rostl počet zaměstnanců státu, byrokracie, jo, je to neefektivní a podobně. Jo, vůbec nebrali, nerespektovali, že se jedná o zaměstnance ve školství. Teďka střih, máme tady státní rozpočet rok 2023 a ten najednou počítá s nárůstem 8000 zaměstnanců. Ano, většina je také zase v regionálním školství a v bezpečnostních zborech, ale najednou to argument je, Najednou to takhle máme my vnímat, ale přitom, mimochodem, teda když už jsme u toho, tak ono roste i počet těch úředníků. Já jsem tady na začátku vlastně tohoto roku prezentoval, že rostl počet, roste počet úředníků na úřadu vlády. Roste ale počet i těch, těch viditelných političtí náměstci na ministerstech. Ty dokonce se kvůli tomu změnil zákon, že tam byl jeden, teď jich může být kolik bude ministr chtít, rostl počet místopředsedů poslanecké sněmovny, ale vlastně předchozí téma poroste i počet radních České televize. Mimochodem, ty jsou placený z rozpočtu České televize a to platíme my jako koncesionáři. Takže zase je to z peněz daňových poplatníků, byť ve formě koncesionářských poplatků. To znamená, že to, co je vidět a čím by ta politická, to politické spektrum mělo být příkladem, když chce po lidech, aby se šetřilo, tak já tam ty úspory nevidím, protože všude roste počet úředníků, politiků, které je potřeba někam umístit a podobně. Ale on roste i počet skutečně zaměstnanců v tom veřejném sektoru. Tak já to jenom říkám, že předtím jsme za to dostávali, a teď je to vlastně v pořádku. Takže krásný dvojí metr, já se těším, co zase ta vládní koalice, s čím přijde a co se zase, co zase bude spadat pod dvojí metr a já se s tím budu moci podělit do příštího dílu a my jdeme na poslední rubriku. A ze zajímavých komentářů na sociálních sítích mě upoutal tento. A mimochodem krásně se nám to spojí s tím prvním tématem a to bylo zastupitelstvo a komunální politika. Já nejdřív možná řeknu vlastně ten kontext, aby to bylo úplně jasné. Piráti, stejně tak jako Praha sobě, tak nechtějí být v radě s trestně stíhaným Honzou Wolfem a berou to jako zásadní argument. No a teď, jak se kolem toho zastupitelstva zase hovořilo, a to, že Piráti se spojili s Prahou sobě, utvořili nějakou alianci, pro stabilitu, mimochodem pro stabilitu a s tím, že to jako urychlí to jednání. Já jsem na začátku řekl, že to zpomalí a na moje slova došlo. To zpomalí, protože s Prahou sobě nikdo v Praze vládnout nechce. No a na Twitteru je někdo nějaký profil, který je, je, je fejkový profil ve vztahu k Janě Maláčové, Jana Venezuela Maláčová, ale pro ten obsah je to v této chvíli jedno, napsal obzvláště drsně Jí Piráti vymáhají nějaké svoje zásady nebo je vymáhají v libereckém kraji se souzeným půtou. Jo, že tam je také stíhaný dokonce hejtman půta. No a Piráti Praha, tady to vidíte, a proto je to zajímavý komentář tohoto týdne, odepsal odepsali Piráti Praha. Úplně nestrovnatelná situace. Praha má rozpočet 100 miliard, liberecký kraj, asi 2,5 miliardy. Jinými slovy, nezáleží na tom, jestli ten člověk je trestně stíhaný, ano nebo ne, ale jakým vládne ten orgán, kam takový člověk směřuje rozpočtem. U 100 miliard to vadí, u 2,5 miliard evidentně ne. Takže tady vidíte, jak se krásně dají přizpůsobit ta pravidla, ty podmínky, ty předpoklady tak, aby to. Tak, aby to vycházelo. Takže za mě krásný tweet, kterým se pro tentokrát loučím. Připomínám, že i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Mějte se moc hezky a za týden znovu u dvojího metru.